Ahojda, já jsem Jirka, vítám vás u dalšího dílu ze hry Ultimate Chicken Horse. A dneska to nejsem sám, ale jsem to opět společen s Gamerem a Marvexem. Čau kluci. Ahoj. Jo. Já se nevěděl, zda mám promluvit já nebo Máro. To je jedno, promluvte oba, stačí, když pozdravíte a můžeme začít hrát. Ahoj. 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 Ok, a jdeme, máme tady novou mapu dneska a ta se jmenuje Iceberg. A zároveň tam máme i otazníček, protože jsme trošku hráli za kameru, jak si můžete všimnout, Gamer má nového králíčka, robotického králíka. Králíka, pozor. Oh, pozor, jsou dva? Já tady mám dvě věci. Jo, jsou tady dvě, no. Okay. Ne tady. Ale tady padá led. Padá, no. Myslíš, že to může zabít ten led? Podle mě jo, kámo. Určitě. Jo, on se rozbíjí o ty balonky. Ty krá... no na e. To ti počkej, prostě... Jo, my začínáme tady, takže můžu skočit sem. A... to už máme. To už máme, no. Jo. Gamere! Gamere! Bacha ten led. Co je v tom? Co je v tom? Já to nevidím. Ne. Já to taky nevidím. A pozor. A... Pomoc! Motýlek pro Jirku. Ne, to pro mě byl? Jo, jo, to bylo pro tebe. Yes. Musíte dovnitř, do toho. Nemusíme dovnitř. Ne, nahoře to bylo. Dovnitř se schovávají eskimáci, nahoru musíme. Okay. A to se docela jednoduchá mapa mi přijde. Jo no, akorát mě tam mám zabil ten led na začátku. Hele, tak aby to nebylo tak jednoduché, dáme si sem kuši, jo? Mhm. A nějak pořádně, že? No, proč takhle, ne? Takhle třeba. Jo, jo, to vypadá dobře. OK, pozor! Těsně to, kdo kámo, to tam dal, ty jo. Paka. OK. Oh. OK, tak se vás zachránil. Ne, ne, ne. Lol. Wop. Jo, Jirko, tebe ten šíp trefil. On se to občas laguje, že to vidí, že mě to trefilo, a mě to netrefilo tady u mě. Já jsem teďka třeba tebe viděl, že tebe nic nezabilo. To je proto, že tam občas lagy, no. Každopádně jsme tam. Jsme tam. Oh yeah. Chybí tady pila, ok, jsem to řekl. Ano, přesně tak, chybí tady pila. Počkej, kámo, tady chybí hlavně tohle. Takhle dám pilu, yes. Počkej, to jako bude s náma, jo? Já doufám, že jo. Jo, už to jde, hele. What? Ne, ať už to jde zpátky. Jo, díky. Aha. Ne! To ne. Marvex taky mrtvý. Wow, let! A Jirko zapadl let. Ježiši, no jo. Jirko bacha, padající let. A za to máme. Jo, dobře tě umlátil, ty krásu. Dostaneš ledem přes papuly, tak to není žádná sranda. No, vlastně to docela bolí, no. Slušně. Lol, vy jste zvolili tu to? Pilu. Aha. To tam podle nepoje přilepit už. Dáme tady nějaký záterase, tam nemůžete tak lehce. OK. Musíme si to přece jenom trošku stížit, že jo? Jinak jsem koukal, že u minulého dílu, že to je pila. Pojde. U minulého dílu bylo 15 000 nebo 17 000 lajků, takže děkujeme moc. Cože? Ne! Kámo, kdo tam dal to dřevo? Márek to dodělal. Mám to! Yes! To je dobrá mapa, při mi strašně neucha, musím ji trošku stížit. Hele. Jo, taky mi to až moc jako jde, no. Taková divná, no. Ale pidlo, no jo, tak vezmeme s sebou tady tohle, takhle. Gamerovi to jde nejvíc, no, dneska. No, jde, no. Co jsi tam dělal, kdo tam dal tohle pidlo? Já. To pojede celý, kámo. Já vím. No. Ne, já jsem se nedržel nahoře, já jsem se díval do kamery. Já jsem se díval zrovna na Jirku. Ježiši, myslím, že mi umřeli tady v blbě. Jajajajajajaj. Nevadí, v pohodě. O, další lepidlo! Kámo, už tam nic nepřilepuj. Na to lepidlo mám takhle prázdně, aby to můžeš nic mohl tomu dát. Pomoc. Ne! Oba dva přijel tu pilu a gamer na motor. Ne. Jajajajajaj. Hezky. Super mapa. Taký polopotopený Titanic ledovej, ne? Takovej. Je. Oh. Už vím, co tam přilepím. Yes. Tak se mi to líbí. Je to na ten schodek spodní. Tam pak to dáme. Co zas kam přilepil tu raketu? No. Tak je taky moc jednoduchý, ne? Tady. Engineer jsem dostal achievement. Oh. To řeklej!
kámo, to je hrozný. Fak jaký hudy. Jsi tady? Brum, brum, brum. Lol, Máro, to si děláš srandu, ne? Jak jsi tam, tam vlezl dolů, ne? Ty jsi to tam přežil až úplně do konce, jo? Jo, kámo. Yes, win! Yes, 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 yes. No, tahle mapa je nic moc, ten iceberg. To se mi moc nelíbí, teda. Právě, právě, no. Co, ale jednoduchá mapa. Jak to ostruchuje pomalu, ne? Pojďme udělat nějakou úplně šílenou mapu. Pojďme udělat úplně nějakou klasickou... Dej nastavení, Marve, a nastav to. Ano, ano, nastavím to, ano, samozřejmě, podle našeho nastavení, takže points to win dáme 20. No. Max rounds dáme 40. OK. A pojď sem tady na farmu. Dobře, dobře. Placement timer už asi na 25, to bude lepší. A jdeme, nevidíte nahoře nějaký otazníček, radši to projedeme, jestli náhodou tady máme něco nového. A mám otazník zase na iceberg. Já nemám, tak pojďme sem zatím. Dobře, dobře, dobře. Na farmu, pojďme na farmu. Dáme farmu. Uděláme nějakou... Úplně nějakou crazy mapu. Mapu, ano, ano. Tak jo. Klasický Elko na začátek. Tak, klasický Elko na začátek, nesmí chybět. Aby to nebylo tak easy. Tak. Počkej, furt je to nějaký moc easy. Ne. Ne. Hoši, zase, ale počkej, ty to musíš dát tak, ať tam skočíme, ať tam doskočíme, Marve. Když tam doskočíme, v plošinu nedoskočíš tam, to nepřeskočíš, ne. Tam doskočíš, v klidu. Let's make it impossible! Kde to půjde? To nejde tohle. To půjde. Já jdu na sebe vraždu. Nejde to. Hácha. Vyhrál jsem. Tak se ukáž. Tak sválně. Jde ti to, jde? 2000 years later. Tak co, bude kuře do KFC, nebo nebude? Ne. Jako, jo, vadě, máme času, gamere. Tam to fakt nejde. Já měl za to, že to půjde, no. Tak omlouvám se. Čau. tak nic, no. To si ho dá dělat. Já se vzdám. Možná. Můžu se vzdát? Můžeš no, Bčko, podržíš. Můžeš no. A nebo kolečko, než si hraješ na PlayStationovským. Okej. Okay. Ono, to je lepší čekat na to, než se vzdáš, ty skočit prostě do té trunovky. Ty krásno, na hodně kol. Jo, na 20 no. A už tady pasty. Aha. Jo. Počkej. Dejte to hlavně tak tu pilu, ať se tam dá skočit, nebo to zase nepůjde. Jo, dej dobře tu pilu. Ano, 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 ano. Ty vado, to bude těžký stejně. Dobrý, no. Jde to, ale to mega těžký, jste blázni. To musíš být dobře. Ty jo, jde toho... oba dva ty šípy. Jo, no. Kam oba dva ty šípy. Ne, teď mě to trfilo. Já jsem jak si trefil oba musíme dva ty zrušit šípy, tu kušce nahoře. Ne, musíme dát líp tu pilu. Příště. Tak je mega dobře daná. No winner is no point. Tě zabila, dobře, tak o co jde. Proč to... Kdo zničil tu pilu? Trak tu kuši. Teď je to moc jednoduchý. Jo no. Chci to udělat co nejtěžší prostě, ať je sranda. Jo, je to hrozně jednoduchý. Dobře, Marvek. Klepička nám odumřela. Yes, yes, yes. Aha, trep? To je na trošku víc kol, ne tohle? Yeah, no, na pár kol jsem to dal, no. Jo, pojďme, pily. Hele, tady to musíš dělat takhle, aby to bylo hodně na timing. Hodně na timing. Mm-hmm. Jdeš srandu, ne? Počkej, tak ještě si ten timing prodloužíme, ne? Ty krás, to ne... Aaaa! Žu! Dobře, Marvex! Žu! Dobře, Marvex! Ty kráso! Dobrý, tak spokojenost. Počkej, teď. Dá se to, dá se to. Tak, wow. Pěkně. A jsme tady. Yes. Gamery, tak pojď, Jiří. Ticho. No, jak to bylo ale to byla pila i šíp, to nejde. No právě o to jde, že jo. Timing. No, no jo. A zabila tě vlastní pila, gamere, no jo. Jo, tady se málo toho točí. Podle mě tu máme málo timingu.
Co jsi tam dal, dveře? Jo. Ty nám ale tak pomůžou, ale zjednodušil. To zjednodušil, no. Ach jo. Yes. Musíš půjde, až budu zavřít ty dveře a pak to skočíš gameři. Pacha na šípy. Ale gamere, snaž se trošku. First. Trap. Yes, yes, yes. Tin, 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 tin. A tady je to moc jednoduchý tím vrchem. Jo, jo, přesně. No to tady taky. Jo, jo, jo. Co děláš? Gamere. Už jí to nešlo skočit normálně, tohle. Nešlo to skočit. Pomohl jsi s Gamere? Jo, jo. Kdo měl trap? Ty jsi zase byl zase vlastní. Gamere, Gamere, Gamere. Gamere, Gamere. Oh, jo, jo, jo. No Gamer jsi tam dal tu kuši, že jo, takhle, ne? Ne, tu kuši jsem dal já, on se zabil. Aha, to jsem tam já nikdy nedával. Ty kráso, raketky takhle, jo. Ty kráso, jak tady lítá. Ok, ok, v pohodě. Tak tady už to nejde, podle mě. To nejde. Jirko, co je? To bylo omylem. Dostal šíp mezi oči. Víte, že jsem spěchal. No, ty raketky to nevím, hoši. Je to teď aspoň těžký, že jo? Pořádný challenge. Jo, jo, jo. Hoši, hoši, tady nebudeme skákat úplně nahoru, ne, nejsme sraby. Že to nechceš tučit, Jirko. To je můj. Protože ho tam dal gamer. Yes! Hej, jako to vážně. Tvoje raketa, gameři. Ne, ne, ne. To je ta, co je vzadu. U tý vlajíky. Yes. A to se dal ty? Já myslím, že dal ty. Mm-hmm. Kudy skákal jsi, Marve? No tudy, musíš to dobře načasovat přes ty rakety. Třeba takhle. Ano, a teď? Pozdě, teď? Jo. Ne! Jsi moc skočil, musíš skočit. Musíš skočit tak, abys dopadl ještě před tu raketu a ještě jako bych střel a ty to proskočil. Ty jsi to ještě nedokončil ani jednou gamer. Já nechápu, jak se nemohl dát, tyjo. Ty jsi umřel na startu hnedka. Že tam dal někdo raketu, že jo? Počkej, tady si pomůže. Jo, gamer, no teď to nebylo moc těžký, že jo? Mně to přišlo moc lehký, no právě, jakoby už. Jo, jasný. To je naprosto... Naprosto v pohodě. Yes. O, a ještě si dostal. A ještě ten šíp, tyjo. Wow. No a nahoru musíš. Ach jo. Yes, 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 trap. Yes, mám dobrý pasti, Joši. O, oh, no jo, to si mi líbí. Je to tady takový jednoduchý, řekl bych. Říkajme na E. Jste blázni, fakt. Moc tu easy. Ne! Sakra. Já jsem myslel, že gamer tam dole čeká, on tam byl se zapíchlým šípem v zadku dole. Počkej, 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 co tady uděláme. Hmm. Jako, srandu, jo, mně to přijde, že mega jednoduchý tohle, jako že fakt, že jo. Hlavně to je... Ne, ne! Aha! Já prostě, tak. Když skočím na tu... Jirko, neříkej, že jsi jako netrefilo. Ne! Tak. Já jsem zase jako takový hydrant. Moží tohle je nemožný jako přeskákat. Je to možný, ale teď já už jsem tam skoro byl. Jo, tak... Víte co, já jsem nemám potřebu jakoby si nic dokazovat, že jo, takže... Gamři, ale nemůže to děláš ty tam dáváš ty věci, chápeš to? No tam to nedávej třeba vůbec! Ne. Dobře, Marv. Ach jo. Ne. Škoda. Taková instant karma, kámo. Instant karma, gamer. Ne, on tam stál dole, koukal. Já to viděl. To raketka. Uděláme to trošku jednodušší, Joši. Ty kráso. Kam jsi dal? Já jsem to polil. Je tamhle. Jo, tak přesně na to... Cože?
Hej, to je hustý. Ne, ty fado sakra. Yes. A jak to, že se to točí teď? Dobře, to přilepený na tu. Ne! Pojď, Gibři, pojď. Takže, počkej, tak. Musí, ne, základ je správný timing. Skoč. Dobrý, a tak ty počkáš, že se to třikrát otočí a pak až jdeš. No. Ale za pokus to stalo. Za pokus jo, ale dej mi se to čekání. Ticho. Jasně, Marve. Děláš si ze mě srandu? Dobře, Marve. Moc ti to nejde dneska. Moc ne. Dobře, Jirka. O mojí pas. No. Dobře, gamer. Dík. Musíte uznat, že tam mají kuše, je tam dost dobrá. Ta kuše jo, ale ten osnatý drát je tam úplně na prd. To tam ne, jak to sranda. Tady potřebuji trošku takticky ne, Gamer, nebuchávej to. To mám odbouchnout. Tak hydrant, dejte pryč ten hydrant, ten mě tam štve. To je tam nejde vyskočit pořád. Proč tam se skáče? Stejná chyba, já jsem kus vola. Do prčic, já jsem se propadl úplně dolů. Oh, tam nemám skákat, moment. Bacha. Počkej. Aha. No jo, tady se tam nedostanu. Nahoru, musíš doleva. Počkej. A teď tam nestoj. Teďka nemůžu. Raketa. Já jsem viděl, že to trefilo, lol. Fakt? Lol. A Gabriel, pojď, teď. Pozdě. Co to bylo? Ježiši Kriste, jsme to udělali za monstrum, tady hnedka první překážce my umíráme, hoši. Ale půjde to, to není tak, to musíš... Nebo to jde, ale... Jde to. Jsme akorát gramlavý. Na a Jirko. Přiče, udělám tohle. A to je moc easy teďko. Ať máme motivaci tam jít. Jo. To vlastně si řím. Okej. Jdu pryč. Tak. Jak tam dole leží ty dvě slepičky, viď? Krásný. Já to musím stihnout tady. I když to je veverká slepice, ale i tak. Ne, raketa! Že jí poparuje ten traktor. To je možný tohle, fakt. Ale dá se to, jenom fakt ten timing to chce. Raketa je taky hodně dobře. Tě. Jo, celý to je o timingu. Lépe bych to neřekl. Jo, konečně to někdo vodělal. Jako synak tam nedoskočíme k tomu ani, že jo? Neskočíme. Je, tečka. To prči si záš se na máš pravdu, že tam doskočíme, no. Jo. Jo. Úplně stejně, teď. O! Nahoru. Cože? Ne, tak nic, no. On se zastavil. Ne, byl jsem rád z toho, že jsem to přeskočil. Škoda. Myslíš si to, že Gimra zabijou převážně jeho vlastní pasti? Jo. Tak to není. Ne, vůbec. Hej, kdo ostavil ty schody tam nahoře? Harry. No jo, jak se tam dostanem teď? Marvin, to je moc easy. Ne, to je moc easy. Vidíš, moc jsi to není, no. Ty ten peníz. Jo. Ale měl jsem ho. Pojď. Teď. Zastav, raketa! Co to bylo, Jirko? Ale jak co to bylo? Já. Ne, gamere. Moc easy teďko muž. Ne. Tak teď už tady nemáš to timingovat, že jo? Nemáš, no. To prči za star raketa. Nahoru, gamere. Ticho, já se musím soustředit na to. Ne, tak kam chodíš, kam jdeš? Ticho. O, cože? Dobře, nevěřím. Krása, aha. Ještě Jirku předžene, ne? Aha, co mi na to řekneš teď? Nejlepší jsem, kámo. Majkolina. Ami. Marvexy. Ty za tvojí kojinu.
ta raketka, to je tady, to je zlo. Chcete někdo tu coinu? Jo, jo, dík. Yes, ty jsi super mega soustředil. Yes. Tak nic, no. Tak nevadí. To je mega těžký, to už jako... Chtěl jsem říct, že to nejde, ale když to Jirka zvládl, tak určitě jde. Jde to, jde to. Jo, pásy, pásy. Proč odstraníte věci, které nám vůbec neubližujou? Aby nám dál neubližovali. Protože nám neubližujou. Já to tam pryč, kámo, tu raketu, mě to je za zamlou ta za sebou už. Právě, že to je jediný, co nám škodí. A to škodí úplně strašně moc. A kdo tam dal ty pásy? Já? Tak teď to už nejde. Jde to, teď jde už to je nemožný. Jde to. No, jde to tak, že vyskočíš. Jde to, já vám ukážu cestu, kudy to jde. No jasně, ty určitě, Mare. Ano. Ne, fakt, vím, kudy to jde. Ty pásy dám pryč. Dobře, gamer. Jasně. Chtěl bych ten Marexův coin. Tak si pro něj běž. Už se s toho o tom nedostaneš. Pozor. Pozor. Jirko, jak se chceš dostat? Takhle, sorry. Sleduj. Sleduj. Jo. Sleduj. To nejde. Jo, gamer to dokončil. Nevím kudy, ale dokončil to. Že? To je čístko ten Jirka. Cože? Yes! Podvodníček. Yes. Podvodníček, podvodníček. A ještě coin. Marexův. Jej. To byl můj coin, já jsem tam nedával. Podvodníček, trpaslíček, tyjo. Já potřebuji odpalit jenom... Jo, stalo se jeden. To je to moc easy, Joši. No je, no. Tak, seka. Jo. Tak jo. Upravil jsem si svou cestu, Joši. Okay, zeská nesťám. Raketa, ty krás. Koho to je? Marvexe? Jo, Marvex! Jo, Marvexe. Jo, co to bylo? Co to bylo? Taková rána bodla. Já jsem to... Zase, gejurva pas. Ale jsi se nepočítal. To nebylo v výpočtech. Hej, tam byla kuš. Nebyla? Nebyla tam kuš. Co děláš, Marve? Tak zbytečně to bylo nebezpečný, že jo? Ty vás zblázím. Dobře, Marvex. Yes. Dobře. Mám to. Yes. Teď jo. On kámo, normálně si do toho běhl přímo. Ty rakety jsem viděl. Jaj. Jirko. Že ty se nesetíš mi takhle kazit. Okay. Nebyl čas. Pozor, už letí. Ne, ostatej drát! Ježiši Kriste. No jo, bacha. Ne! Raketa pitomá. Lepidlo, co, Marve? Jo. Bacha, raketa. Ne! Hej, ale prostě nevíš, kdy to přijde. Hej, ta raketa to... je tam úplně přesně nasměrovaná, ne? Musíme udělat to, musíme udělat nějaký timing, Roši. No, nějaký chtělo... pořádek. Je to o timingu, no. Ne, prosím, už žádný tady drát, Joši. Do prča se nechal zlákat Marvexem. Jo, ne, ty ostatní dráty, do pr... Gamer, jsi na řadě. Já vím, v pohodě. No a. Ty protahuje, ne? To si děláš srandu. Ty koho krásno. Jsi tomu posadil?
Kouzka mu posadil! Ty podvodníku. Já jsem jenom zapl monitor. Joj. Jaj. Jo. Jo, počkej, ty ostatní dráty jsi tam točil, dal si timing. Kdo tam dal ty ostatní dráty, Joši? Vůbec jim to nebyli. To je timing, hej, tady máš tolik, kde jsi ale... na času, ať že to prostě nejde. OK, teď se budu soustředit. Jo. Zase to lepidlo, blbý, jo. Přibyl blí nějaký vůl ho tam dal. Jak tam je Jirka, ne? Já chci být první, ne! Jo! Ne. Jo, kam, úplně se mega soustředil. Občas to prostě jde, všem, a občas prostě nikomu. Ne. Ou. Oh. Jej! Juj! Juj! Oh. Lo! Ne! Ou, oh, doleva! Ach jo. Ou, ou, ou. Nehraju. First. Ten first měl být můj, kámo. Co budeš, Marve? Vymyšlím, jak to tady... No a jak se teďka jako dostaneš nahoru, mi řekni. Prosím tě. Tactics. A jak jsi to udělal? Ty jsi šel přes tu kostičku, no kudy? Ne, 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 to obskočíš. To neobskočím. To obskočíš. Já jsem to obskočil. Normálně. Moje pila. Ach, jo. Taký monstrum, krásná, tyjo. Že? Nádherná pila. Dík. Lásku. Ty krása, ještě pružina, no tak to ne. Máš ty dveře. No, no. Je to o timingu ještě. Proč já vždycky tam chci toho tak uspěchat, když mi to nejde? Že tohle stalo opravdu o timingu. Prosím. Já se, nemůžu, no! Já se nemůžu hejbat. Jak to? Se vyskoč. Nemůžu. Je doleva. Jo. Oh! Tak to jasně, ne. Jako. Jasně. Pro já se nemůžu hejbat. Bum. Jaj. Kolik nám ještě zbýval kol nějak moc, ne? Jo, jasně, všichni popili. To je fakt výběr, tyhle. 10 z 10. Jen tak na prázdno. Tenhle tam byl dobrý. Mm-mm. Zkusím tu vaši spodní bezpečnější cestu. Pro sraby takhle. Do prčic, no, raketa. Ty se pro sraby, ale i tak. No tak game, že ty jsi nevyskočil ani k té raketě tam. Ale já jsem se tomu nesmál na rozdíl od tebe. No dobrý, ale říkáš pro sraby, ale sám to jako no nezvládneš. Tak... No ta spodní, že ten spodek je pro sraby. Tam ta raketa, to víme, že ta je past. To je past mezi pastma. Jo, odbouchni mi to, že jo? Ne, to se neměl dávat. Neměl, no. Já jsem chtěl, aby to bylo... Já jsem blbec. Bych se nasmál, kdyby Jirka na tom jedinej umřel. Já jsem... Puchil L-ko tečko. Ach jo, já jsem to vymyslel blbě. Ha! Kojina. Jo, přesně to L-ko bych to tam chtěl. Jo. LOL! O, co jsi to udělal, Marve? Ty jsi našel tajnou místnost. To ne. Už netlačte se jeden po druhým.
Ne, mě to prdlo zpátky! Gamer tam, jsi sám mrtvej? No, a ty mrtvej. Taky. Opasnu. Solo. Jaj, underdog. Já nad tím nemůžu chodit tím portálem. Já ho neodbouchal. Tak hlavně, že jsi odbouchal. Ježiši Kriste. Aha. A hlavně, že jsem se portal tím portálem ještě, to je fajn. Já jsem vám vlastně jako vypl portál, ne? Ne. Ježiš, já jsem... Ta raketa, jsem zapomněl. Jo, oni dodělali to ostatní dráty, hezky. Dobře, gamer. Dík. Ty jo. Je potřeba oddělat... Je potřeba oddělat sekala. Jakýho sekala? To je dobrý všechno. Ne, zase jsem to netrefil! To je, já jsem fakt... Jo, dobře, Marvex. No, jasně. Tak do portálu už tady nikdo nepůjde? Kdo tady dal ty ostatní dráty? Hády. Gamer? Kdo ale je půjde, ale... Ale to... Hele, jupí. Co? Co? Po sporte, to fakt? Ty jo. Pohodě. Tak teď už to snad trefím ten portál a odbouchnu ho. Díky. Yes. Tolikrát, co se ho netrefil, to už není ani možný, ne? Tak už je taky nesmyslně těžký. Ta pila! Nechtěl bych, Marve. Yes, půjdu tady zleva. Tady očurává ten Jirka. Jo, odbouchl to. Ne! Yes! Jo, posmortem. Jo, posmortem. Ne! Jo. Ježišmane. Ne, dělej, spadni tam. Spadni tam. Otoč se. Dělej, spadni. Spadni tam. Ty krásu, chudák, gamerej. Prej úplně, jak tam točil. Všichni tři, zůstali tři trapy v tomhle koleoši. Trip trapy. Tohle je fakt tohle nejlepší hra jako. Ty krásu. A já u toho úplně brčím teď tady. Ne, kdo to tam odbouchl? To bylo dobrý. Ježiš, zase to pojede, bacha. Zlepidlo zatracený. Lepidlo lepí, Marvexy. Očividně. Yes, jsem tam. Yes. Už jsem se soustředil, tyjo. No, dobře, gamer. A teď na ten pás můžeš jít. A dole. Oni se netočí. Točí. Ale ne tolik. Ne! Dobře, Marek, ale znova. Reset? Nechceš, ty, to nechceš. Pozor na ty rakety, pozor na raketu! Kvědu. Jsme načasovat. Jo, tam to je lepší, no. Jo, dobře jsi to načasoval. Vědu, Jirko, vědu, to se načasoval. To je prostě tady ta karma funguje v téhle hře, ne? Tři kola. Hej. A tady děláme co si jako tady? Jo. Tak jo. Už jsem se bál, Jirko, že bys to zvládl, to by se mi nelíbilo. Pozor, pila. Jirko, umřeš. Proč? Jirko, pozor. Jsem v pohodě, nech mě. Cupidy. Tady to chce pořádně načasovat všichni. Jo. Jo, no. No jasně, a nejlépe proskočit zpátky. Marky, jo. To je fakt pecht fog. No takhle jsem to chtěl poskočit já, Marky, to ví. Ne, prosím! Nechtěl bych, Marvexy. Kam kuky? Tak blízko a přijde tak daleko! Pojď, plovit. Yes. Toč, teď. Yes. Teď. Ticho, neraď! Umři. Ne. Yes. Jaj.
Ty krásu. Tak myslím, že Jirka vyhrál asi, hele. Takovej. Dva. Ještě dvě kola. Dobře. What? Salada. Ne. To si ze mě děláš normálně srandu. Jsem, jdu tam odstřelil celý. Taktika. Já se tady nevšim, že to je odstřelený. To je dobře, to je taktika, říkám. Kámo, to jsem krásně dostal, ale. Dobrou dostal, no. Teď tě mezi očka. Tak tady to je konec. Já jenom trepy, vidíš? 4 za sebou jenom trepy. 5. Poslední kolo, poslední kolo. Poslední kolo, all in. All in. All in. Dáme na to raketu timing, časovač. OK. Teď bude střílet jenom občas. Já jsem si ho vyskočil. Občas nebo vůbec? Občas. Ale tady dal gamer dřevo. Skrčím se. Děláš si ze mě srandu? Prosím, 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 prosím. Ale spontán spadne. Nechtěl bych, jako to vyzvedlo nahoru, ne? Jako to napravo, že měl nahoru. Ach jo, a to byl timing tohle, ne? Já už nemůžu, to je krásno. Vyřízený, to byla úplně nesplnitelná mapa. Jako jo, fakt v pohodě to bylo, dneska mi to docela šlo. Nejtěžší mapa, tyjo. Nejtěžší. Takže vidíte někdo otazník? Jo, na pyramidě ale. Já vidím aj na pyramidě, aj na tom ice. To může padat ten ice, jestli tam bude nějaká mapa. Já vidím na pyramidě pouze. No. OK, každopádně já doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dát like. A my natočíme určitě ještě jeden díl, protože nám chybí ještě jedna mapa, ale samozřejmě čím víc lajků tady bude, tím dřív bude ten další díl. Odkaz na kanály kluku máte dole v popisku videa, takže tam můžete mrknout, kluci budou rádi, pokud tam nemáte subscribe, pojďte tam subscribe jak jim, tak mě a tím nás podpoříte a neunikne vám žádný další video a my se na vás budeme těšit zase příště. Mějte se hezky a ahojda! Ahoj! Mějte se hezky, ahoj! Ahoj! Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, děkujeme, ahoj. Ahoj, máme ahoj. Rádi. A venku už jak máte, jo? Máme rádi, vidím. No. Yes! Oh, yes. OK, v pohodě. Ježíš. Tak počkej, pojedu až tato. Dobře, Marve. Ještě kojnu. Oj, musím přijat ten papír, ne? Já jsi srandu. Dobře, Marve. Paráda, paráda.